Entonces aquí. Já nej, já znám akorát Bobův shop. Tak zajdu do Bobova shopu. Nějaká volovina, ne, to by minule mi to psalo. Jsem z toho blázen. Mám to podminovat, ne? Že mi to neukazuje, kam mám jet. Tak já jediný, co vím, tady v prostředku dole, že je Bobův shop. Ale to neznamená, že to je ono. Sakra, musím dávat bacha. Musím brzdit ručkou, to jsem zjistil, že je mnohem účinnější než... Co je tady v té bedně? A tam nebude vesta. Co tam je? Klíč? Bych si měl zapamatovat, kde to je, až umřu, nebo mě zabásnou, abych sem šel. Tak. Nějaká dlouhá silnice dolů. Tady jenom... Projíždím pod mostama, že jo? Projíždím pod mostama a tady se to úží na menší... Jo. Takže ta hlavní prostřední silnice, když pojedu nahoru nebo dolů, tak tam najdu klíč. Musím se zapamatovat. No, tohle je teda jako... Tady je ten Bobův shop. A to je jako ono, jo. Bomb shop rovná se Bobův shop taky. No jo. Zajímavý. Co to po mně chtělo? Doufám, že ten člověk tady se tady nepohybuje, ten řidič potom. Mám vyzvednout nějakého striptéra. Že se tady nepohybuje. Že kdybych zastavil, tak on přijde a odpráskne mě ještě, jako minule to udělali tamty. Jsem si říkal, že jsou tam hezky schovaný, že za mnou nepůjdou a najednou přišli. Já jsem podminoval auto. Cizí bouračka, co to má být? Má nějaký divný řízení, tahle limuzína. Vůbec nemá na těch kolech, kde má řídit. Aha. Bedínka, tady bude něco hezkýho. Násobič, tak se mi to líbí. V hranatý budově uvnitř. Prdlej svým. Hele. Ale nahoře je nějaká cesta. Není to náhodou pro ty dva násobiče, to by se mi šiklo. Myslím, že to nebylo ono, ale musím to čeknout. Takhle v obědu, kolem dokola. Čověče, možná, že to bude ono. Doufám, že nemám tu misi na čas. Když nechte mě, já se tady musím jenom trošku porozlídnout dokola. Asi to vede i na jiný budovy. Ale je furt ta samá. To vypadá, že to vede jenom sem, ale stejně se tam podívám. Pistolka mě nezajímá. A on chce zabít nějakou ženskou, takže mě štve hned do toho auta zpátky. A cože já? Já mám vyzvednout striptéra a ne zabít ženskou. Nemám čas, jdu na střechu. Tady bude něco hezkýho. Určitě násobič. Aspoň doufám, že jo. Aspoň jeden. A nebo taky nic. Zase nějak klesá. Tady bude taková okružní jízda. K ničemu. Co děláš srandu? Tady nic není. Jdu zpátky. Možná bych mohl skočit, ale nebudu to riskovat. Nemyslím úplně dolů, ale tady na to druhý patro. Tak to se mi snad zdá. To je škoda, že jsem nenašel tamto. Proč já jsem se včera nepodíval na včera?
minule, proč jsem se nepodíval, sakra, kde to bylo. To jich měl násobič 5 teďka. Že oni mě stejně teďka zabijou, když nemám vestu. Jsem se zase mlel něco o tom zabíjení. Asi nepůjde jen tak. Ale já jsem to vlastně podminoval, takže ona by mohla zhebnout sama, jenom tam přistavím auto, nastoupí, aktivuju bombu, teču a to. Aspoň tak si to představuju. Ale kdy někdy vyšlo něco tak, jak jsem si to představoval. Kam neprojedu, musím okolo. Nahoru zajíždět nebudu, nebo se tam zaseknu mezi barákama, to je mi naprosto jasný. Ježíš, ono to nevede ani tudy nikam, tam je Lpolda. To jim radši po chodníku. Jsem toho člověka tak vyděsil, až vběhnul do silnice. Škoda, že ho nikdo nezajel. Mohla být sranda. Já fakt musím brzdit tou ručkou, to aspoň brzdí. Když bych brzdil normálně, tak to ne, ne to. Tak co s tebou? Odpalí. Kaj odpálí někde tady stranou, aby to nikdo neviděl. To stačí, to už je dost stranou. Pryč! Bum. Mahaha. Oni jdou po mně Poldové. Co to má být? Bojím. Co teď budu dělat? Já musím na most, tam je podplácedlo. Co mi to? Tady je sice tank, ale tam se nedostanu. Co mi to mlel? Že mi zavolá. To je super. Poštve mi na krk. Pověs mi na krk dva Poldy a pak mi řekne, že mi zavolá někdy. Vlastně, jak mi chce zavolat, když nemá mobil. Ještě nevím, kde nalezli. Jau. Tak teďka musím najít ten most. A nebo se nechat zavřít. Protože já mám takový dojem, že na tom mostě to podplácedlo bude potřeba někdy jindy. Možná víc, než teď. Jenže já už vidím, že to nedopadne dobře tohleto. Protože tady se budu motat, mezi tím předu nějaký lidi, půjdu po mně 3-4 a to bude už konec. Ale nevadí, mám klíč. Takže když umřu, tak jenom ztratím všechny zbraně, všechny věci u sebe, ale nestratím násobič, a to je důležitý. Já tady jezdím jenom tak nazdař, možná bych mohl zajet dolů. A do lakovny, to bych mohl. Tam trefím. Tak jo, tam zajedu. Aspoň si teda myslím, že tam trefím. Ne, tudy nepojedu, tam není vidět. Kde to sakra jsem? Potřebuji dolů jet. Co po mně pálí? Ať si jde dát koblihu. Pořád potřebuji dolů a dolů a dolů. Ne, tady na široké ulici nechci bejt. Tam je to nebezpečný, to je výhoda pro Poldy. Takhle to střihnu přes trávník. To jsem se bravurně vyhnul teda. No a to bylo asi tak jediný. Teď jsem v půlce, teď potřebuji ještě níž. A ono to už dál nevede. Maria voda. Tu už jsem moc daleko, zpátky. A ti to nevyšlo, co, ta klička? Ježiši Maria, zakaž. Když houká, tak by všichni měli jet na stranu. Nevyšlo, nevyšlo. No, už jsem tady. Už je to v pohodě, sice se tam zajíždí takhle úplně blbě. A klidně tě můžu zajet, už po mně. Klidně jdou dva, mě to nevadí. Tak, ježiš.
Nemáš se tady motat? Co se tady motá? Tady mají lidi, co dělat vůbec. Tak. Můžu beztrestně jet k dalšímu telefonu. A doufám, že cestou někde najdu nějakou vestu. Protože bez ní to nejde. No, jsou tyhle blbý telefony. No tak já tu vestu nenajdu, no tak to je blbý. To já ji budu muset najít. Ale co asi první ten byl snad bezpečný. Tak co chceš? Based him, to je ono. Já jsem mu vejstnul. A failo mi to, takže ty ho nevejstnu. Tohle mi dej. To se mi líbí, to jezdí rychle. To je to kesí, ne? Nebo co to je? Kosí, nebo... Pijí písmenka, že to ani nepřečtu, ani kdybych to přečet. Tady byla lakovna, podle té zatáčky. To je ono, já jsem ho omylem naboural. Hej, stůj! A když ho tady chvíli nechám, on vypadne sám určitě. Minule taky ten z té limuzíny. Tak pojď. On si určitě myslí, že je zaseklej, to AIčko. Tak vystoupí a půjde to řešit pěšky. Zatím nevypadá teda. Co ty tam koukáš, ty zelenej? Já ho budu se vytáhnout ven, ale to se bojím. Maria, teď já ho nemůžu ani vytáhnout teďka. Tak jsem ho měl asi sledovat, nebo co? Ach jo, jsem ho vejstnout a já ho nemůžu ani vytáhnout. Tak minule vyskočil asi omylem z toho. Že byl prostě takhle seklej, myslel si, že už nemůže jet, tak šel pěšky a jsem ho rozjel. A nebo to byla úplně jiná mise možná. Ech, jo, to je hruza. To je škoda, že tady ty mise nejdou opakovat. Ale jde opakovat celou hru. Já mám teprve 200 litrů. Kolik mám na sobě? 4. Co si mám vzít za telefon? Třeba tenhle. A je. Zase malá Dominika. Musím do dominikánský čtvrti. Proč jde po mně zase polda? Zase musím jít dolů se přelakovat. Nebo počkat, tady byla někde. Tady byla někde přece ta lakovna. Nebylo to náhodou tady. Jistě, že bylo. Už to poznám i podle... Ne podle zatáčky, ale podle odbočky. Jste mě ven. Jo, šipku mi to dalo, tak dobrý. No ale pomalu pokračuju dál, ještě jsem neumřel, ještě mě nechytli, tak fajn. Hlavní je, že vím, kde je lakovna dole. Tuhle druhou taky občas najdu, prostředku. Akorát, kdybych měl ještě tu vestu, tak bych se cítil bezpečnějc. Tady je nějaká bedna, tam bude se blbost, jo. Machine gun, jo. Klíč? Heleme se. Jo, to je tenhle polda. Já jsem ho sejmul a to mi failo. Takže co s ním mám dělat? Já se tady podívám na F10. Jasně, pro něj pracujou, chtějí zaplatit. Najdu prvního vola v malý Dominice. No a dál co? Co s ním? No tak zabíjet ho nebudu, tak já si s ním pokecám. Aby si on se mnou nepokecal z pušky. Cože? Tady na tom to nepřečtu, pro boha, ale tady je to líp. No prostě někam mám jet. Tak takhle daleko už jsem nebyl, tady s tou misí. Když jsem ho zajel hned na začátku, tak...
Bylo to podezřelý, že by tam jenom tak stál a nic nedělal, já bych ho měl jenom zajet. To zase jo. To musím uznat. Nemůžu tady dát nikde pruh, prochodce pro mě třeba, jako, bych tam jezdil já jenom. Já nemůžu ani srovnat volant, no konečně. No tady už to je, takže jedu blbě. Musím z druhé strany. A nebo to tudy střihnout. A to tudy nestřihnu. No to jsou oběd prostě. Růžový chodníky. Doprava a doprava. No. A další polda. Tak si s nějaký pokecám. Tak pojedu za dalším. To asi něco na způsob toho sbírání kufrů minulé. Tudy nemůžu. Musím to zase v obě celý. A nebo nebude tady zkrátka nějaká lepší, než tam ta zahnutá. Je všechno zahnutý, sakra. I tohle. Ne, tohle jde. Jenže ono to nejde. Ale já jdu. Vlastně. Sakra. No. Stejně už jsem to auto měl zničený, by to bylo nebezpečný. Vemu si tohle normální. Tak a najdu dalšího poudu. Taková jednoduchá mise. Tady z toho dělám samý složitosti. Jsem si měl ukrást tamhle to rychlé auto. Tam na pláši něco bylo. A tady je taky... Nebo jsem si to vymyslel. Tady jsem zahlídl nějakou bednu. Uvidíme, jestli to byla pravda. Nebyla, já jsem si to vymyslel. Já už sám nevím, co vidím. No. No, tady bude blbost, teď tohle si může vzít každej. To říkám. Hele, lepší auto, konečně. Že teďka po mně půjde polda, že jo? Ještě ne, jo. Mě nechávají nějak dlouho. No, tak ukažte mi nějakou vestu, sakra. Ale vedna. To je taky na ráně. Ježišmarja, tady nemají nic jiného. No, prostě nic. Vedna. Tady všechno vyžeru. Nevyžeru, protože už to nemám kam žrát. A když tady couvnou, tady byla bedna, byla. Nebude tam život. Když je to u nemocnice, to by mohl být. Někde to bylo. Pistolka. Sakra, to hází hodiny. Kde je ta šipka, sakra? No, tady doleva, dolů. Bedínka. Tady je přebedněno. No, já jsem ještě nenarazil na ty dva násobiče. Jsem na to určitě narazil, ale nevšiml jsem si to. No, tak doufám, že ten poslední polda, jestli je to poslední, že nebude nějaký naštvaný a nebude si to se mnou chtít vyřídit nějak jinak. Radši si tady připravím auto na útěk. Tady nemá auto, to je podezřelý. Ježiš, nastup. Já jsem to věděl. Já musím zabít. Nemám rád, když mám pravdu. Tak pojď. On jde. Tolik poldů jde po mně. Mission complete, no to je super, ale teďka musím rychle do lakovny. To znamená rychle někam dolů. Ale můžu všechny zajíždět, že to je zase výhoda. Nemůžu číst, co mi to tam žvatla. Ježiš, já jsem v rohu úplně. Vlevo v rohu. A potřebuji doprostřed. Tohle se zrovna moc nedá řídit. Ne, na hlavní nechci. Já jsem tam měl jet.
Ah, dobrý. Hele, vedna. Ježíš, co to, co by tam mohlo být asi jinýho. Ještě to vemu sem. Tady jsem úplně dole, jasně, takže úplně na konci. Hele, bedna. Nechám jí tam. Jsem tady, opatrně. Takovým nadupaným autem, musím opatrně. V klidu. Policajti tady plašej. Teď se jdu podívat na tu bednu. Tam byla podezřelá. Chci, aby tam byla Vesta, nebo Vesta radši. Životné. Tak to jsem se mohl taky zbavit. No, takže až budu chtít, já se podívám ještě tady na mapu. Ano, odpovídá to. Je tady opravdu podplácedlo podle mapy. Ale mělo by to být v obráceně, měl bych to najít na mapě a dojet tam ve hře, a ne v obráceně, dojet tam ve hře a pak to najít na mapě. No, teď řekl, že má radost, jo? Jasně, mám jít k telefonu. Takže já jdu sem nahoru. Bude to tudy. Protože jo. Tam narazím na telefony. Inženýr. Hele, tam byla dodávka zaparkovaná. Tam se dá jít do baráku. No, tady jsou nějaký podezře. A tady se dá jít dolů. Moment, to musím prozkoumat. Tady nějaká zvláštní garáž. Co to má být? To je nějaký podezřelý. A druhá zvláštní garáž. Třetí. A to je prdlajs. Násobič 5, mohl jsem mít násobič 7. 300 litrů mám teprve. No, to je slabý. Ale tady nahoru jsem se chtěl ještě podívat. Tady je totiž nějaký vchod. A nikam to nevede. Tak to je zajímavý. A není tam třeba bedna, jako byla schovaná minule? Vypadá, že ne. Takže úplně zbytečná cesta. No, já jsem se potřeboval jenom protáhnout, tak dlouho sedím v tom autě. Tak, můžu pokračovat. A tamhle je to auto, o kterém jsem mluvil. Tamhle je zaparkovaný napravo. To má nějakou misi. Co když se podívám na mapu? Takže tady nezjistím, kde jsem. Kdyby tady byla aspoň pořádně vyznačená ty koleje. Ono to tam vyznačený je, ale pořádně ne. Mám do toho vlíst? Co když mě to odpráskne? Já do toho asi vlezu. To už jindy nenajdu. Musím. No, ale jestli to začne tikat, tak já hned zdrhám. Kill frenzy. 80 sekund. Aha, tím letím. 8000 mám nabrat bodů. To snad zvládnu i s násobičem. Ta autička jsou dobrý. Sice růžový, no. Oh, to bylo celý. Jsem tak dobrý, že jsem si to ani nestihl užít. Pohodě. Co mi to napsalo? Dostal jsem život. Mám 4 životy, takže jsem život asi... Nevím. Asi jo. Nevím. Nevadí. No, takovýhle frenzáky se mi líbějí. Musím najít ty telefony, já ještě nemám naleznutý. Bedínka, v který bude prdla, když je takhle tady nastražená. Klíč. To není úplnej prdlajs. A rád bych si sebral nějak někdy tu bedínku, která je tam na pláži, úplně dole, že se tam musí tak zajet speciálně. Ježišmarja, tohle zasekávání. Mě stálo minulé misi vlastně, jsem se tady takhle zasek na rovině. Do baráku. A? A konečně. Už je to v pohodě. Už mám vestu. Já nechci tam jet. Tam nechci, já chci doleva. Hele, už mám šipku, takže už tam musím. Možná bych tam nemusel, kdybych dojel k těm druhým telefonům, tak by se třeba přešipkovala zase na ně. A
koukám, že ono to stejně ukazuje na jiný. Ono to ukazuje tady na ty prostřední. Tak, 300 litrů. Proč já nemůžu najít ty dva? Já už vím, kde budou ty nemocnice. Ten násobič krát dva. Tamhle vidím takový speciální... Co? Ne. Co to bylo? Jsem ztratil nějaký bonus? Nechápu. Tamhle na mapě teďka vidím nějaký spojený budovy všelijak. A to, počkat, já se tam můžu podívat na tu mapu, co tam je, násobič, ano, to je ono. No jasně. Takže já tam jdu, a cestou bych mohl, kde to jsem, tady jsem v prostředku, tak cestou bych mohl ještě sebrat nějaký násobič někde jinde. Tu mapu vůbec nevyužívám. Co jsem to za člověka? Armor. Podplácedlo. Násobič. Násobič je hned tady za rohem. Tam asi nebude. Teď jsem ten barák poznal, tam se chodí. Tam jsem byl. No dobře, já se tam podíval. Musím tady něco. Ježišmarja, to je zase s motorkou. Ale já tam nejdu na tu motorku teďka. To jsou ty zaparkované motorky, já mám ukrást tu první. A oni mě z toho poldové park na Sundai, to už známe. A rovnou mě zabásnou. A než to ještě udělají, tak já si podívám, aspoň se podívám na ten násobič. To musím jet takhle šikmo. Semhle. Sem. A tady je to uvnitř tohohle komplexu. Tudy se tam asi nedostanu. Radši jdu pěšky. No tady jsem byl? Jo, teď ten už jsem sebral, no jo. Tak se spomínám jiný auto. No ale ne, já bez násobiče neodejdu. Kam mi to ukazuje? Dolů někam. Tak cestou dolů. Armor. Klíč. Násobič. Tak tady ten násobič si vemu. Já teda teďka musím podjet jeden most. Tady když pojedu dolů. Pojedu zpátky. Tak, podjedu jeden most a pak mě to začne zajímat. Za tímhle mostem bych měl podjet most. Teď. A co teď? A teďka do leva. To znamená sem. Podjel. Doleva. A před mostem. Nebo za mostem doleva. Aha, jenže ten tam nejde podjet. To bude trošku komplikovanější, tak to musím vzít tudy. Sem. Za mostem. Jo, tady dovnitř. A tady je prd. Protože já jsem v tom dolním chlívku, já musím být nahoře. V tom horním chlívku. Tam to musím obět zase celý dokola. Takže tady je jiný chlívek. Ale tady je horní, ale jiný. A já potřebuji do toho pravýho horního, to je tady. Tam mám vlastně vchod, jo. Ne. Já musím asi tudy. Jo, tamhle tu bednu vidím. Okamžitě mi dejte. Ha! Násobič krát 6. Tak se mi to líbí. Jojo. Teď se mi tady zasekne auto do zdi. Už je to jasný. No, sláva. No takže já jedu za těma motorkama. Ale při cestě možná bude nějaký násobič. Se podívám tady. Tam je klíč. Násobič. Hele, náhodička. A, takže já jsem tady pod mostem, který najednou jde podjet. Protože je to v prostředku. A pojedu dolů. Ne, pojedu rovně. Taky nepojedu rovně. Sakra, kudy já pojedu? Co jsem si to vzal za krám? Takový hezký auto vůbec to nejede. Potřebuji se dostat takhle dolů nějak. Tak, tudy, sem. Tady to střihnu, ne?
Nestříhnu, to je slepý, jak to koukám. Vypadni. Tak, jsem na téhle obrovské silnici. A potřebuje dolů. Tady bude most někde. Tady je most. A pod tím mostem dolů. Takže já pojedu tady vedle, protože z mostu se tam nedostanu. Co to mám opravdu za plečku? Tohle je strašný auto. A možná je zničí? Není, teď ani není obouraný. Tak já nevím. Tak, podjedu most. Ještě by tady měl být druhý, jestli už to nebyl on.